takový návrh. Nezíská-li zákon dostatek hlasů, jsou podrobeny hlasování jednotlivé návrhy změn. Poslední možností je návrh zákona zamítnout. V případě vrácení a zamítnutí hlasují znovu poslanci. Do Poslanecké sněmovny provází návrh zákona zpravodaj, aby poslancům přednesl důvody rozhodnutí Senátu. Počkej, zkus to říct trošku jednodušeji, takhle tomu moc nerozumím. Honzo, je to jednoduché. Buď zákon schválíme, anebo jej vrátíme s připomínkami k přepracování do Poslanecké sněmovny. Nebo jej zamítneme úplně a opět pošleme do Poslanecké sněmovny. A to všechno tedy stačí, aby byl zákon schválený? Ne úplně. K dokončení své pouti směřuje návrh zákona nakonec k prezidentu republiky. A i ten má možnost svým nepodepsáním vyvolat nové hlasování sněmovny, která má i v tomto případě poslední slovo. Nakonec je návrh zákona publikován ve sbírce zákonů a je to. Nový zákon je na světě. To je tedy pořádně složité. A taky to zabere asi hodně času, co? No tak to máš pravdu. Poměrně dlouho to trvá v Poslanecké sněmovně. U nás je celý proces rychlejší. Senát má na projednání zákona 30denní lhůtu, Honzíku. Pokud jej v této době neprojedná nebo k němu nepřijme usnesení, je návrh zákona automaticky schválen. To ovšem neplatí pro zákony ústavní, které musí být schváleny jak Senátem, tak Poslaneckou sněmovnou. A zde žádná lhůta neběží. Takže prakticky schvalují jen zákony a na nic jiného už není čas? Ale vůbec ne. Mají i jiné povinnosti. Mezi nejvýznamnější pravomoci Senátu patří například volba prezidenta republiky. Ta probíhá na společné schůzi s Poslaneckou sněmovnou, tradičně na Pražském hradě. Senátoři také vyslovují souhlas se jmenováním soudců ústavního soudu. Senát se dále podílí také na obsazování dalších funkcí a orgánů zřizovaných zákony, navrhuje společně s prezidentem republiky Poslanecké sněmovně kandidáty na veřejného ochránce práv a jeho zástupce. Prezidentu republiky navrhuje předsedu a inspektory Úřadu pro ochranu osobních údajů a volí členy Rady Ústavu pro studium totalitních režimů. Do toho tedy máte hodně. No, to opravdu máme. Ale to ještě není zdaleka všechno. Senát vedle své zákonodárné činnosti přispívá i k naplňování zahraniční politiky našeho státu. Senátoři jsou součástí stálých delegací Českého parlamentu do meziparlamentních organizací, kde se pravidelně zúčastňují jejich zasedání a aktivně zde vystupují. V jejich rámci také vyjíždějí jako pozorovatelé voleb v různých státech a pravidelně se zúčastňují jednání v celém světě. Senátní delegace vyjíždějí na plánované zahraniční cesty k načerpání dalších zkušeností. Představitelé Senátu přijímají také osobnosti z celého světa, které přijíždějí do České republiky, jednají i se svými partnery z parlamentů evropských i světových. To by mě bavilo jednat v cizině. To je teda vysoká politika. To jsem rád. Kromě toho všeho se v Senátu rozvíjejí aktivity, které původně tvořily pouze doprovodný rámec senátorské práce. Získávají si však stále více prostoru a hlavně zájmu. Veřejná slyšení, odborné konference, semináře či diskuse jsou velmi často na mezinárodní úrovni a pomáhají senátorům i odborníkům k objasnění problémů spojených s tvorbou zákonů. V areálu Valdštejnského paláce se také koná mnoho nejrůznějších výstav a kulturních akcí, jako například křty knih, vernisáže. Máme zde i svou výstavní síň, koná se tu také velké množství koncertů. To vypadá, jako byste měli v Senátu vlastní kapelu. Ale jdi. Vystupují zde nejrůznější hudební a taneční soubory, zvláště v létě ve Valdštejnské zahradě, kam je zvou senátoři ze svých obvodů. Víš, znám jednoho kluka, který má fajn kapelu. To by tam taky mohli zahrát. Proč ne, když se domluvíte se svým senátorem?
Senátní areál však neslouží pouze senátorům, ale je přístupný i nejširší veřejnosti. Každý víkend jsou historicky nejcennější prostory Valdštejnského paláce otevřeny zdarma pro všechny návštěvníky. 2krát do roka jsou organizovány dny otevřených dveří, kdy jsou přístupné nejen reprezentativní, ale i pracovní prostory Senátu. Organizované skupiny si mohou objednat prohlídku Senátu s výkladem o historické budově a o práci Senátu i na všední den. Ale o to se snad už senátoři nestarají. No jasně, že ne. Odborné, technické a organizační zabezpečení činnosti Senátu zajišťuje kancelář Senátu, kterou řídí vedoucí, jenž zastupuje kancelář navenek a je zodpovědný za její chod. Pracovníci kanceláře se starají o to, aby senátoři mohli v klidu pracovat. Starají se také o využívání Valdštejnského paláce. Senát totiž prosazuje, aby tato unikátní historická stavba byla co nejvíce otevřena pro veřejnost. A proč je ten palác tak významný? Dokonce se o něm hovoří jako o jednom z nejdůležitějších a nejkrásnějších barokních paláců Evropy. Je to palácový komplex, který dal na začátku 17. století vystavět jeden z nejmocnějších a nejbohatších šlechticů té doby, Albrecht z Valdštejna. Palác měl svou velkolepostí zastínit i Pražský hrad. Přes konfiskaci, provedenou po Valdštejnově smrti v roce 1634, zůstal celý objekt v majetku Valdštejnů až do roku 1945. Jízdárna paláce je hojně využívána jako výstavní prostor. Ke komplexu náleží rovněž nádherná zahrada, kde jsi určitě všiml také saly terény. To je ten prostor, kde se v létě konají koncerty. Valdštejnský palác je opravdovým skvostem, který přijíždějí obdivovat lidé z celého světa. No, jenom si představuju, že bych tady měl brigádu na mytí oken. To by mě trvalo aspoň rok. Dědo, a kdybych o tom všem chtěl povědět kamarádům, kde najdu všechny informace? Víš, kdybych snad na něco zapomněl. To je jednoduché. Nejlepší to bude na internetu. Zadáš si www.senat.cz a na této stránce nalezneš plno zajímavých informací. Nebo kdybys je sem přivedl, můžete zajít do našeho informačního centra. Tam vám poradí snad úplně se vším. No a kdyby z toho ani tak neměl dost, můžeš pravidelně číst náš časopis Senát, který vychází 4krát do roka a je k dispozici ve většině velkých knihoven v Čechách. Tak co? Spokojen? Se mi ale zdá, že mám teď 2krát takovou hlavu. Ale bylo to dost zajímavé. Už jsem se rozhodl. Budu senátorem.